to krásný, krásné vzpomínky, mi přijde, že to hlavně není tak dávno, možná díky tomu, že jsem pořád aktivní hráč, tak mi to přijde, že to utíká strašně rychle a zdaleka mi to nepřijde, že to je 15 let. No. Pro některý lidi už to musí být historie nebo pomalu film pro pamětníky, ale já teď teprve vidím, že těch 15 let prostě není žádná doba. No. Určitě se mi vybaví samozřejmě spíš ne hokej, ale ty oslavy na tom Staroměstském náměstí a co to udělalo s lidma. Tak byly tam nějaké oslavy, ale tomu přivítání se asi nic nevyrovnalo. Ale já spíš koukám dopředu a koukám, jaká bude další sezona s Rytířem a do minulosti už koukám někdy v úchodu. Každý čekal samozřejmě do té poslední vteřiny a vyšlo to a paráda. Kde máš zlatou medaili? Zlatou medaili mám dobře schovanou.